Mid asi. Někdo mít, no, pomalu. Já jdu. Tam Já slyšíš tak jako info mít, ne jak minule na Mirage, jenom info mít, ne, že to budeš píkovat, tak cípat každý kolo. Tam Já tak slyšíš jako info mít, ne. 2000 years later. No, super. Já to musím napíšuji ten mít. Už já vám ukážu fotku. Nate. Kámo, já jsem Ty vole, co? Pomoc. Zatím boxem. Pojď pěkně. Jeden vzadu. Jeden, ještě jeden. Nemá náboje, jsou tam oba dva. Jsem zpátky. Je tam ještě. Dole. Musím mít málo. Pěkně. Netrefil, kámo, já jsem začal padat tady z té skůry, nevím co to je. To je debil, no tak to jsem neviděl. Lukáš, nepušuj to tak. Ačka jak svině, A kámo. nepušuj. Jo. Ne, asi. Dva close. Jeden mrtvej. Nice. Bacha, Je tam ještě jeden, je tam jeden close doleva. Vlevo. Tady asi. Je tam jeden low. Vpravo. Tady. Jeden je tam. Tam no. Tam dám flash. Jeden je tight close. Jeden hází flash. Vlevo na sajtuje. Mrtvej. Nice. Našel. To se tam- Dva. Tam dva. Nice. Dobrý, nice, oba dva dead. Nice. Pozor. Tam nej. Klidu. Poslední, last. Já to dám dočeknout. Dole. Jo, rampa. Já jsem nestič. Počkej se na něj. Pojď, to je tvoje, easy. Tutoriál. Nice. Tutoriál, hoši, 3 fragy. Reály. 3 fragy, nazdar, hoši, tutoriálek. Tam házím mole. Aha, já jsem vyskočil. Já mobilem vyskočil. Bacha na mid, Dobrý, bacha na ale. mid. Jo, někdo flashoval na midu. Mám minus. Je tam. Pěkně, je vlevo, oba dva, tam jsou. Pěkně, ještě jeden, je tam. Vlevo. Přepisy. Vlevo by měl být. Máš 7 nábojů. Ty vole, přepisy. Já proč nespíváme nic? Kde? Domov můj, kde? Je tam! Ale jeden Pěkně, hoši. To kdyby byl No, díky písní. Já jsem mám. Díky písní. Je mid! Mrtvej. Ale nepikuj to, jo? Je tam. To byl dobrý nej. Mrtvej. Ne, what? Nemůže být někdo na midu? Nemůže být někdo na midu. Hej, viděli jste to? Pojď, pěkně, ještě je tam jeden, za tím boxem. Můj. Druhý flash. On už to pušil. Ale byl flashlight. Jo, jeden low, ten je low. Dobrý refrag. Hoši, ale jaký 2 killy jsem tam zandal. Pojď pěkně, je tam ještě jeden. Last one. Last. Jsem molotovlej. Ten je no, ten není dobrý. Pěkně hoši, nazdar, 7-5. On byl boostlej ten kokot. GG easy. Vidím s bombou. A jo, čekal jsem demoliční expert, tak piča. No přesně víme, co se jedná. Prostě kámo. Low my ass, vole, byla. Je tam ještě jeden. Kámo, jakže jsem... Výbor. Hej, ještě zkuste pašnout co nejvíce komit a my tam půjdeme s Vítěou. Ani jeden netrefil flash. Ale vyšlo to byla taktika, Já jsem hodil flash, my jsme hodili 3 flashy. Yellow. Řídím někoho zbraň, až chcípnete. Jseš dědič, jo? Si vezmu moji helmu. Pojďte, to musíme dát, já už neflashuju, Tam jo? teď. Já neflashuju. Po 3 Já jdu. bit, jo? Já jdu slova, kámo. Tak neflashujem, no. A taktika je opakovat naši taktiku. A pojďme, rychleji rodná Ačko. Jo, to vyšel Ačko, no. Počkej, hoši. Odec se potom. Já jsem píče zlepá. Já to jedna na bež. Já nemůžu. Já mám tak 340, vole. Já mám 37 HP. Ježíš, zemřel. Dělej Vítku, kde seš? Tě potřebujem. Já jsem za tebou, nepušuj to úplně. Já jsem až za tebou. A dík za toho moníčko. Mrtvej. Ty se pěkně vybejtil. Jo, jasně.
Tady nikdo asi Jde není. tady odsud. Jde odsud. Je tam, je nahoře, je v tom výklenku. Je v tom výklenku. Vpravo nahoře, Lukáši. Ano, Není, aha. Počkej. pěkně. Plenti, bomba. Jdem. Smoke. Dělej. Jo, smoke dává damage, jo, pozor na to. Nevím. Buď sejvuje, nebo jde z rampy, vole. Jo, jde z rampy, rampa. Nepikuj to, Pikuj to. Pěkně hoši, pěkně. Nazdar hoši, nevím jak se Já se jmenujou. Já si Dárek, dělám pou dárek. piču, kámoš, jak já mám 0 kill za poslední 3 kola. Tak dobře. Protože jsme ještě Dobrý. dobrý. Byli jsme My jsme bohové. namotivovaný, namotivovaný z toho fonka, kámo. Hoši, Já věříme si- se hodně nebo ne? Jak si Mám totiž, skočit? já už si hrát to fonko, víš jak. Ty rampu. To fakt Já nechce, co? taky. Hej, a já to táč už to zdaj, kámo, já chci Ej, fonka, vám no. se to fonko buď hodně, jak chceš ten meč, chcete to hrát tak rychle, nebo Jo. tak vám vůbec nechce, počujete. Příští rok si řekneme, že půjdeme fonkou Co a na když vyhrajeme. Twitchu je retard, vole. Je tam vpravo. Jdem fonko. No, proti. Čo, no. Jdem. No, Mám Pičo, flash. full flash, kud. Ale já taky, já nemám naboje. Hoši, nice. Full shotgun, to. Nevadí. Tak já bych šel Ačka, no. Já bych šel negeva. Full team shotgun. Hoši, Hoši, musíme saveovat, nebo já musím saveovat aspoň. hoši. a můžu drop, A? můžu. Čekaj, když vynechám utility. Ej, Vole, Michale. Máš vkus, ty vole. A, tady máš jako, Aha, tak dík. Michal má vkus, opravdu. Hoši, jdeme Ačko. Já jdu na hajzl, vole. Jdu za ním. Ne, to je sebevražda, vole. Hoši, pomaličku. Pomaličku, já musím být jako poslední. Dej mi bombu. Nemá vypo. Dej mi bombu. nemá, no. Protože já půjdu poslední. A budu jenom sprayovat zezadu. Tak běžte. Piču, jak to, že to neflashlo. Zdrej. Rampa zadaru. Ještě záda. Zero. Nice, Jako ty GG's. lízy. Se bude zrát někeva. Dole. No. Easy, vole. To mohli vyhrát. Easy. Dobrý. GG. Už jsme to mohli vyhrát, už. Nevím, a zapůjšel jsem z 50% na headshot. Hoši, jdeme zase půl hodiny. Free server, kámo. Jedem Wingmany. Hoši, ready. Tak je. Jedem si Napiš Wingmany. ready. Dělej Já nebudu hrát znovu. Rád znovu, já jsme večeři. Okay. let's go. Gratuluji. Kámo, dostali debakl tentokrát. Jo, my jsme chtěli hrát Fortnite, Ano. tak jsem se domluvil, že když vyhrajeme, tak půjdeme hrát Fortnite. Jo, takhle. Naše Jsem měl motivace. motivaci. Včera motivace nebyla, takže. Jako celkem jste jim dali, nebylo vůbec. Friendly fire, kluci. Ale už nejdu hrát. Občas jsem si říkal, jsou zaplí na to a potom jsem viděl třeba jako, jak míříte na nohy. A říkal jsem si, Já to jsem byl. To je strategie, všechno to je domluvený. jo, takhle, jako, to abyste zmátli asi, že? Ano, Oni ano. pak nemůžou Však jasný. chodit. Oni pak nemůžou chodit. Jo, tak jo, aha, okay. Já už taky nemůžu chodit tyhle tady z toho, ještě už to nezvládám psychicky. No, bohužel teda jako nepostupujete, ale hej, máte aspoň jednu výhru na rozdíl od Turbo Smurfishe. No samozřejmě, do tohohle zápasu jsme šli jenom s tím, že buď vyhrajeme všechno, no, ne, buď vyhrajeme všechno, nebo nic, takže aspoň něco. Teďka doufám, že budou diskvalifikovaní, Bing Chilling. To je jediná naše víra. True. Já ti to lívnuli, než jsem jim stihl říct GG, ale to se dá dělat. Oči, nezabijte mě, takže počkej, uděláme mírovou smlouvu. Máme na 30 minut server, takže. Já jsem free server. Ne, ale chci dát ten Fortnite, hoši. Ne a jo, Okay. dobrý, tak jdem. Jdeme jeden Fortnite, ještě rychlej. Jo.